Tak jo, úvodní blizzardují mezi Horákem a Plekancem. Horák zvítězil. Polášek. Pálina. Bouá. Moravčík. Bou drží puk. Lidi, já vám chci říct, že jsem tady předělal sestavy ve Spartě. První formace. Horák. Torel. Tomášek. Vy jste byli zvyklí, že první formace je Forman, Sobotka, Řepík. Takhle to je ve skutečnosti, ale já jsem si řekl, že si to můžu předělat, že si to zkusím, jaký to bude. Tomášek. Hora, pěkná nahrávka od Tomáška. A bude si vylučovat na straně Sparty? Ne. Kladna. Právě kapitán Kladna, 2 minuty. Vysoká hůl. Sparta hraje přes svou hru. Uvidíme, zda dá gol. Nebo naopak dostane. Kovář. Horák nestihl puk a Ticháček vyhazuje ven. Sváňuje, napište lidi do komentářů, že dneska na Spartu jdete do tu arény. A pokud si myslíte, že vyhraje dneska Sparta, tak mi dejte prosím odběr a like. Horák pálí, velká šance. Buchtele. Buchtele ho střela. Sparta se sama vyhodila ven ze třetiny kvůli velké střele Buchteleho, která od Lendona Boua doletěla až zpátky ke Kováři. A Sparta vyhazuje ven na zakázané uvolnění. Tohle to se Spartě nepovedlo. Tomáš jde na boli. Michnáč vyhrál. Slováček. Melka. Slováček. Cibulskis. Michnáč. Polášek. Vitouch. Polášek. Vitouch. Tomášek do offsideu. Tomášek vyhrál boli. Polášek. Michnáč. Sparta se opět vyhodila ven ze třetiny. Zbytečně. A zase zakázané uvolnění. Tak co tohle je za přeslovku? Sparta, Sparta, Sparta. Tomášek prohrál buli. Slováček. Melka výborně zareagoval. Tomášek. Ale nevymyslel recept na kladenskou obranu. Puk má kladenský hráč. Kovář výborně zareagoval. Melka. Tohle to Kladno zvládne, protože na Lendona Boua šlo málo střel. Tým Kladna hraje v plném počtu. Spartané moc neohrozili Lendona Boua. Melka. Málem tu byl gól Kladna. Tomášek. Erik Torel, pardon. Torelová střela. Tomášek. Vitouch a čtvrtou střelu Bou udržel ve své moci. Plekanec Michnáč. Krutil. Kousal. Forman. Formanová střela. Dvořáčko, kdy budeme mít v NHL 09 jako Dominika Simona a Daniela Přibyla budeme mít ve Spartě jako Pavla Kousala. Sparta teďka nebezpečná, ale bude si vylučovat na straně Sparty, to vypadá. Ano, ano, Pavel Kousal, 2 minuty hákování. Tomáš jde na buli. Kladno teďka má přesilovou hru, uvidíme, zde bude úspěšnější než Sparta. Ale zatím tak nevypadá. Jandus. Jandus se střelá, velké ohrožení ko Lendona Boua. Právě spartanští obránci by se měli chovat líp dobře v obraně a ne v útoku, ale je to jedno. Cibulskis.
Kehark, fantastický kovář. Puk má Tomášek. Ale Jágr má puk. Ale Jandus ho odzbrojil. Jandus teďka ztratil vědomí, kde je puk, ale nakonec se kovář zvládnul po střele právě Jaromíra Jágra. Velká šance Sparty, Sobotka. Dvě střely po sobě. Oba pokusy. Bou chytil. Procházka. Nenašel backendovou cestou. Backendovou střelou cestu do branky. Vimr. Kovář je nalepený u pravé tyčky z našeho pohledu. Jágr. Kladno hraje fantasticky přesilovou hru. Líp než Sparta. Tomášek vyjáze ven. Ticháček. Procházka jede sám na kováře. Kričíkem ještě pomáhá. Velká šance Kladna opět. Tomášek. Lidi říkám, že zatím, že není žádný gól. A nakonec jsem to chtěl říct, že není žádný gól. A Jakub Krejčí dává gól v oslavení. Čase 17.26. Lendenbou to nečekal. Jako pěkné naznačení, jako střely nahoru, no, ale prostě Lendenbou se položil dřív, než ten puk k němu dolítnul, no. Ano, Pavle, děkuji ti za komentář. No, jako nemáš zač. Ticháček. Kladno dostal gol v oslabení a Sparta hraje v plném počtu. Pavel Kousal se vrátil na leta Matyáš Filip. Vyrovnává na 1-1. Velká šance. Kováře chytit tuto střelu bylo nevídané a Sparta tím pádem přišla o jednogólový náskok. 59 sekund do konce první třetiny. Kousal jde na buly. Vyhrál. Kousal, ale Kehar má puk. Melka. Kladno kombinuje. Pytlík. Kladno má puk. Pytlík. Formané ještě vystřel. Konec první třetiny. Sparta Kladno po úmorném boji. Je to 1-1. Vyrovnaný počet střel. Vyrovnané přeslovky. Sparta dala gol v oslabení. Ve své přeslovce nedala gol nikoli. Kladno dala gol asi minutu potom. Teďka Jágr pálí na kováře. Zakázané volní Sparty. Kaše prohrál buly. Černoch. Cibulskis. Melka. Kovář, Vitouch. Gustav Torel pálí na Boua. Bou měl velké starosti. Kladno vyjaze ven na zakázané volnění. Zbytečně úplně. Kousal jde na buly. Vyhrál. Kousalová střela. Bou drží puk. Kousal jde opět na buly. Beran. Bude se vylučovat na straně Sparty. A opět Pavel Kousal. Dvě minuty. Vysoká hůl. Kladno hraje druhou přeslovku v zápase. V první dostala gól. Tak uvidíme, zda dá gól teďka, nebo opět dostane. Sobotka pálí, ale rana byla hned zblokovaná. Lekanec. Nesmí na oslabení chybět. Tomášek Mikliš. Za pukem běhá Tomášek. Kehar Jandu zastavil pokus. Chtěl si obhodit plekance s Jágrem, ale moc se mu to nepovedlo. Offside. Tomášek opět vyhrál buly. Procházka.
Offside, Wimmer. Tomášek dopět na buly. A prohrál, ale. Slováček. Jágr spěchá za pukem. Jágr má puk. Procházka. Backendová klička Jardy, ale nedostal se to za spartianskou čáru. Já bych chtěl dělat, aby mi aspoň dneska v dnešním zápase dal gol právě Jaromír Jágr. Slováček. Jágr. Offside. Tato oslabovací čtyřka je tady dost dlouho. Fantastický Kovář vychytal střelu. Tomáš kde na buli. Prohrál. Krutil. Zikmund. Výborně Kovář. Moravčíková střela. Moravčík chtěl vyhodit. Velká šance. Kováře. Dráne Kováře. Pytlíka, ale Horák má puk. Horáková střela. Doklepává Tomášek, ale Kladno nedostal gol. Tomášek dopět nebude. Lidi, tato oslabovací štěrka je tady dost dlouho. Nevím, čím to je, akorát se mění všichni hráči, kromě Tomáška. Velká tlačenice před Kovářem. Tomášek. Jandus, tým Sparta hraje v plném počtu, kousal už je na ledě a má puk. Ale Cibulský se nahrává Melkovi. Melka Procházkovi, Procházka prověřuje pozornost Kováře. Kousal. Cibulský. Bláha. Pytlík, Velka. Teďka si tam Kovář do toho lehnul bokem. Bláha má puk. Pytlík. Velká šance Jágra, ale Polášek, Vitouch a bude si vylučovat na straně Kladna. Sparta má výhodu. A teďka tady jsme ještě viděli druhý podrážení. Martin Kehár, 2 minuty crosscheck. Sparta bude hrát přesilovou hru. Uvidíme, zda trefí gól. Nebo aby to nebylo zase jako když hrála Kladno přesilovku. Aby ho nedostala. Teďka Michnáče snažilo to. Beran! Fantastický Kovář zastavil prudkou střelu a může dopředu Řepík. Řepík, ale jeho rána vyhodila Spartu z útočené třetiny. Bukem jde Michnáč. Jandus. Horák. Toralova střela. Bou drží puk. Rozehrává ho na Berana, který opět vyhazuje. Mikliš. Vitouch. Na zakázané uvolnění. Tomášek vyhrál buly. Vitouch. Michnáč. Beran. Kovář výborně vytasil beton proti střele Michnáče. Tomášek. Vitouch. Erik Torel. Torelova střela z boku. Ale fantastický Lendenbou. Věděli jste lidi, že zakladno jako dvojka chytá Adam Brizgala, který nastoupil do Sparty, ale pak šel na hostování? Horák, Plekanec. Plekanec, velká šance! Martin Jandus si dává vlastní gól. Ne. Ne, to nebyl Jandus, to byl Kaše. Spartani nadávají, tady vidíme hráče, třeba vlastně fanoušky Sparty, jak nadávají
ale bohužel Sparta má jedno golovou ztrátu. Kladno nedalo gol v oslabení ve svém, ale za Kováře se puk dostal. Horák, uvidíme to, co Sparta napraví. Horáková střela. Sparta je už na pásmu. Horák, Melka má puk a Kladno hraje v plném počtu. Kehar. Kovář. Michnáč. Mikliš. Torel. Ale tam nikdo není. Zakázeno uvolnění. 10 sekund do konce druhé třetiny. Sparta Kladno prohrává pro velké chybě Davida Kašeho. 2-1. Konec druhé třetiny. Sparta, to mě mrzí, že dostala, že dala vlastně nějaká lidi. Moc mě to mrzí, chce si mi brečet z toho, ale... Pavle, to je viď. Já jsem F-kem střelil za Kovářovi záda, přitom hraju s ním. No jo, no, to víš, to se někdy stává. No. Sobotka a Sparta musí vyrovnat. Řepíková rána, ale Zikmund má puk. Jágr. Lekanec kombinuje s Jágrem. Jandus. Řepík! Kladno má puk. Jandus. Jágr. Jandus opět vyhazuje ven na zakazenování. Tak co to je? Hrajeme, ne? Martin Kehar. Asistence na gól. Kaše. Poláček zase vyhazuje ven. Ne. To by mě naštvalo. Zase zbytečný vhazování. To bych se naštval. Kovář výborně zastavil puk. Pokud chce Sparta vyhrát, musí bojovat. Vimr. Kovář zastavil puk. Kovář je lidi dobrý brankář, moc mě to mrzí. V ten pátek před dvěma dny, že prostě, já jsem na to koukal. Kovář chytal dobře, ale se stává, no, ale abychom se nenajeli na tu černou sérii proher. Kousal pálí. Forman má puk. Formanová střela. Beran. Babka. Jediný střelec z branky je lidi Jakub Krejčík. A David Kaše, ale do vlastní branky. Takže jako... Forman přibyl, teda kousal. Kousal pálí, nabouvá, Bouk drží puk. Horák na buli. Čas se blíží do konce. Ještě 13 minut do konce zápasu. Kladno mohl dát gól na 3-1. Tomáš Kovastřela Torel ještě dopaluje, ale Bouk byl připravený. Michnáč, Polášek. Kubík. Prostě Sparta nevystřelí, já nevím, co je. Jakoby neměli svůj den. Tomášek. Zase nevystřelí. Jenom prostě chce nahrát. Já vím, že to je normální, že můžeš nahrávat, ale... Pavle, co jim je? Já nevím, oni jsou jaký divný dneska. Že takhle nebude ve skutečnosti. Ne, já mačkám enter. Ale stejně to je gól. Kriste. Kováři.
kvůli Kašemu jsme dostali gól, ale to bylo na 2-1. Mohlo to být 2-1, pohoda, ale je to 3-1. A je to 4-1, se děláš kozy. Ach jo. Sparta v posledním zápase proti Kladnu vyhrála 4-1, tak dneska prohraje 4-1. Sparta vyhrála všechny tři zápasy proti Kladnu, ale dneska prohraje. Minulý zápas v NHL 09 prohrála 7-0. To Spartěni nenašli recept na Landona Bowa. Gustav Torell. Torellova střela. Bow drží puk. Jágr. Zikmund. Jágr. Zikmund. Jandus. Cibulskis. Bude si vylučovat na straně... Neříkej, že Sparty. No, výborný. Michale, Michale. Crosscheck. Ach jo. Čas se krátí. Teď musíme dát zase gol. Dělej. Dobrý, vyhráli jsme teďka hazování, tak musíme ho vyhrát i teď. Výborně, Kousalé. Dělej! A opět se bude vazovat, to je dobrý. Ale prohrali jsme, nevadí. 7 minut do konce, 6 minut do konce. Vypadá černě, nesmí! Lidi, já to vidím černě, 5 minut do konce za chvíli. Horák. Horák, Tomášek, ale... Já nechápu, že nad Libercem vyhraju, ale nad Kladnem prohraju 5-1. Kdo dal? Tomáš Plekanec. 5-1. Poslední zápas, který se dal proti Kladnu v Foutu Aréně. Sparta vyhrala 5-1. Bow. Landon Bow. A vyhráli jsme Bully, super. Jo! Huhu! Tak se mi to líbí, Michale. Kdyby si gol nedal, šel bys do čtvrté lajny. 5-2. Neskončí to stejně. Sparta to dotáhne a vyhraje 6-5. Já tomu věřím. 4 minuty do konce, ideální čas na 3 góly a půjde se do prodloužení, už to vidím. Bláha. 6-2. Jak to? Super. Tak jsem si říkal. Jasně, kam to střílíš, vidíš, je to jedno. Je to jedno, kam to střílíš, že jo. Plně to je jedno. No pojď, sedej si sedmej, nedáš si ho, nevadí. To je fakt jedno, viď, že jo, chlapče, mě to nevadí vůbec. Musím říct, že Sparta dneska nehraje hraje blbě. Dělej, jde to tam! Minuta 30 do konce. Minuta do konce. Buchtelé pálí gól, 6-3. 57 sekund do konce zápasu. A Honza Buchtele dává naději ještě na vyrovnání, ale to 3 góly to nedáme. Ne. Kam to střílíš? No jasně, zakázaný volnění. Super. Lidi, teďka pokud vyhrajeme Bully, odvolám brankáře. Kovář je ven z branky.
Vimr vyhrál Bully Ticháček a bude to 7-2. 7-3 teda. Ne. Ne. Jasně, 7-3. Hej a Kladno, hej a. Jako já lidi fandím Spartě i Kladnu, takže mě to teďka je jedno, kdo vyhraje, to jsem zapomněl říct na začátku. 8-3. Kriste, to je nálož pro Spartu, ty vole, 11 gólů. Tak tadle. To bylo. Jo, jasný. Super zápas, tenhle byl dobrý jako. I když Sparta prohrála 8-3. To se v reálu nestane tohleto. Nikdy. Nikdy se tohle nestalo. Že by Sparta nad Kladnem prohrála 8-3. Ocenění jsou Matyáš Filip. Jaromír Pitlík a Lenenbou. Ne, Plekanec. Vidíte to lidi, každý hráč, který byl oceněný, má dát góly. Každý. Jak Filip, tak Pitlík, tak Plekanec. Pěkný zápas lidi. Pokud se vám tento zápas líbil, že Sparta dostala nařezáno od Kladna 8-3. Sparta této třetině dostala 6 gólů. A pak jo, pokud se vám to líbilo, tak mi dejte prosím odběr a like. Schválně mi napište do komentáře, jak to typujete dneska ten výsledek. Já to typuju tak, že Sparta vyhraje dneska. A tak. Ahoj, mějte se hezky.